Sledujete Management TV, pořad setkání s profesionálem a mým dnešním hostem je paní Barbora Černíková, senior konzultantka společnosti Assessment Systems. Dobrý den. Dobrý den. Paní Černíková, můžete ve stručnosti představit, v čem vlastně vy ve společnosti Assessment Systems pracujete? Tak moje pozice má vlastně dvě takové hlavní zaměření. Jednak to jsou assessment centra a development centra a v podstatě všechno, co s nimi souvisí, to znamená jejich design, a potom vlastně jejich samotné vykonávání, psání výsledných zpráv, dávání zpětných vazeb. A ta druhá hlavní oblast je diagnostika, respektive psychodiagnostika, ať už tedy ta osobnostní nebo výkonová. Samozřejmě tady k těm dvěma hlavním oblastem se přidružují ještě různý další, ne úplně moje hlavní profesní zaměření, a nicméně to jsou pak další různý tréninky a koučování, protože tedy profesí jsem psycholog. Tak to všechno se vlastně s tím pojí. Jak vy jste se vlastně k té spolupráci s Assessment Systems dostala? Kdy k tomu došlo a jak vám doposavad ta spolupráce vlastně vyhovuje a jak vás naplňuje? Tak je to už před poměrně dlouhou dobou a vlastně v podstatě si to pamatuju jako dneska. Bylo to v prosinci, kdy na katedře psychologie Filozofické fakulty Univerzity Karlovy visel inzerát s tím, že společnost Assessment Systems hledá vlastně talenty do talent programu nebo studenty do talent programu a já jsem se přihlásila tady na ten inzerát. Potom bylo výběrové řízení, nejdřív vlastně první kolo na základě životopisu, potom bylo právě assessment centrum, moje první, který jsem procházela a potom vlastně jsem byla vybraná, takže jsem začínala na stáži. Asi půl roku jsem fungovala na stáži a potom jsem byla vybraná jako junior konzultant a od té doby vlastně ve společnosti Assessment Systems rostu. A ta spolupráce mě velmi baví, protože v podstatě každým dnem nebo každým měsícem máme velmi jako zajímavých a rozmanitých projektů, na kterých se můžu podílet a zároveň mě hrozně baví být obklopená tak zajímavými, inspirativními lidmi. Takže tu spolupráci si jedině pochvaluju. Kdybyste měla zhodnotit vlastně nejenom tu vaší spolupráci, ale obecně Assessment Systems a její působení na trhu, v čem byste popsala jejich konkurenční výhodu? Myslím si, že to je o hodně lidském přístupu, nebo tak to minimálně vnímám já a tak vlastně to se snažím, aby dostávali moji klienti. Aby opravdu dostali to maximum, který je možný, plus ještě něco trochu navíc. To znamená, aby vlastně naši klienti nebo moji klienti nedostali jenom tu službu, kterou si zaplatili a v uvozovkách jenom to, za co platí, ale aby tam byla ještě nějaká jako přidaná hodnota. To znamená, že mě třeba opravdu zajímá, co dělají oni ve své vlastní praxi, jak jsou vlastně oni sami lidé a opravdu mě třeba zajímají, jak se mají. Jo, že to není jenom taková pro mě řečnická otázka, co je u vás novýho, ale je to fakt u mě o jako dlouhodobém udržování vztahu. To znamená, že mám třeba opravdu velkou radost, když se tady s těmi svými klienty můžu potkat a můžu se zeptat, jako, co je u nich novýho, co se u nich děje. Když se kolem sebe podíváte z nějakého profesního hlediska, jsou třeba nějaká témata nebo nějaká problematika, o níž víte, že se na tom trhu odehrává, děje, ale není věnováno, dejme tomu, dostatečně pozornosti a říkáte si, že toto bych chtěla opravdu změnit? Já si myslím, že jako z hlediska výběru lidí do firem, to, čemu není tolik věnovaná pozornost, nebo možná ti, komu není tolik věnovaná pozornost, jsou lidé, kteří jsou vlastně během toho výběrového procesu neúspěšní. Není příliš mnoho firem, kteří se vlastně, nebo které se starají právě i o ty neúspěšné kandidáty a myslím si, že tohle je určitým způsobem nějaká jako díra na trhu, nebo když by se mě jako někdo zeptal, co bych jako doporučovala pozměnit, tak bych doporučovala věnovat vlastně tolik péče i těm neúspěšným kandidátům, jako je věnováno těm úspěšným. A péče v jakém slova smyslu? Co by třeba konkrétně ty firmy měly v tomto smyslu podniknout? Je to určitě třeba dát těm kandidátům zpětnou vazbu. Jo, nejenom vlastně dát jim zpětnou vazbu o tom, jestli uspěli nebo neuspěli, protože když se s těmi lidmi bavíte, tak vám často řeknou, že třeba když neuspěli, tak už zpětnou vazbu nedostanou, jestli jim vlastně nikdo vůbec jako neozve. Takže to takový nějaký vyšumění. A ještě zpětnou vazbu nebo v tom pravém slova smyslu myslím v tom, jako proč neuspěli. Jo, co jsme pozorovali jako jejich silné stránky, co jsme pozorovali jako jejich rozvojové stránky. Samozřejmě, že my třeba spolupracujeme s poměrně hodně firmami, které tady to už dělají, ale rozhodně to nejsou všechny a rozhodně si myslím, že tomuhle by stálo za to tu pozornost věnovat.
Vy vlastně z jednou vašich oblastí je Hoganova diagnostika, které se věnujete. V čem vlastně spočívá ten přínos těch Hoganových testů? A myslím si, že jako v mnoha věcech, možná bude trochu jako těžký to tady zkrouhnout na několik vět. A jedna z hlavních věcí je, že to je prostě profesní diagnostika, že se bavíme o profesním fungování člověka, bavíme se o jeho silných stránkách a zároveň o stránkách rozvojových. Takže to není jako jednostranný úhel pohledu, ale je to zase jako poměrně široký spektrum, který nám popisuje osobnost toho člověka velmi detailně. A zase nejenom v tom každodenním životě, ale i ve stresu, pod tlakem a zároveň nám dává informaci i o jeho hodnotách. A když se vlastně potom výsledky tady těch testů spojí, tak je to fakt takový jako celostní pohled na člověka a vidíte ho vlastně v tom jako 3D jako rozpoložení a není to jenom takový jako plochý výsledek nějakého testu. Vy byste měla udělat, řekněme, nějakou diagnostiku sebe sama a toho vlastně, jak vy fungujete u těch klientů. Podle čeho vy poznáte, že jste vlastně odvedla tu dobrou práci u toho klienta? Myslím si, že to je jako dvousečný, protože můj klient je můj zadavatel, ale zároveň to není ten koncový uživatel. Jo. Takže u koncového uživatele, to znamená třeba u lidí, kteří prošli tím assessment centrem, tam je pro mě jako vlastně to kritérium, jestli jsem udělala dobrou práci, je nějaká jejich spokojenost ve smyslu, že celý ten proces probíhal dobře, jo, že měli dostatek informací, že třeba mimo jiné na assessment centru bylo taky jako dostatek občerstvení, aby tam lidi nebyli jako celý den na suchu. Tak to je asi jedno kritérium. Zároveň ale to není to, jestli byli úspěšní během toho assessment centra nebo nikoli. Z hlediska zadavatele je to trošičku možná obtížnější. Tam se můžeme bavit jednak o tom, jak byl ten zadavatel spokojený, což samozřejmě není úplně jako ten přístup, kdybychom měli nějaký jako hard data. U některých klientů je máme, což tam potom se vlastně ta naše úspěšnost dokazuje mnohem lépe, když s nimi třeba spolupracujeme celý rok nebo nějaký jako delší časový období a můžeme vidět třeba při výběru lidí, jestli jsme se tady v uvozovkách trefovali nebo nikoliv. Jo. Ale je fakt, že jakoby není to takhle úplně obvyklý, že bychom se všemi klienty jako spolupracovali takhle dlouhodobě. Na druhou stranu, třeba dneska, když jsem se tady viděla s některými ze svých klientů, tak právě jsme se viděli a hlásili, že ti, kteří byli v jejich společnosti vybráni do talent programu, takže se opravdu ukazují jako dobří, že neodchází z té společnosti, že na sobě pracují, že jsou iniciativní, že jsou třeba jako zahrnutí ve více projektech. Takže to je asi takhle. Vy jste zmínila přesně ten průběh té konference. To je jedna věc, že se tady mají možnost potkávat profesionálové na této platformě. Když se zeptám na ten program samotný, určitě jste měla při tom prvním pohledu na něj možnost se připravit a těšit na některá témata, která vlastně tady již byla diskutována. Která to byla, pokud můžete vypíchnout nějakou problematiku? To, co mě zajímá, ale je to takovou jako vlastně vlajkovou lodí celé té konference, jsou osobnostní kvality, osobnostní charakteristiky člověka, který má být vlastně lídrem. A k tomu se v podstatě tak jako v průběhu dostáváme, v podstatě v každé té přednášce se toho člověk tak trochu dotkne. A co mi ještě přijde jako druhá věc, která je extrémně zajímavá pro mě, je, jak se to dělá v těch konkrétních firmách a kdo má jaké inovace. Jo, jako prostě, a ty konkrétní typy. Jo, třeba teďka pan Vašina zmiňoval, že mývají jako Open Fridays, nebo tak nějak se to jmenuje. To znamená, že jednou měsíčně v pátek může kdokoliv z firmy přijít a zeptat se na cokoliv. Jo. Tak to se říkám zase, jak je možné to třeba implementovat, ať už u nás ve společnosti, nebo nějak to třeba trochu pozměnit a doporučit některému z klientů. Mm-hmm. Já vám velmi děkuji za náš příjemný krátký rozhovor. Přeji vám, ať si užijete i zbytek fóra. A s vámi diváky se těším opět na setkání některého z dalších dílů pořadu Setkání s profesionálem. Nashledanou.